Vážené dámy a pánové, tak my bychom na úvod zhodnotili výsledek našich eurovoleb velice krátce. Chtěl bych ještě jednou poděkovat všem našim voličům, že nás podpořili. Získali jsme 2 mandáty, velice si toho vážíme. A naši 2 europoslanci, pan doktor Ivan David a pan inženýr generálmajor Hynek Blaško, i hned začínáme pracovat. Zítra letíme společně do Bruselu. Máme již dopoledne schůzku s Marine Le Pen, kde samozřejmě i za přítomnosti představitelů italské legy, protože Matteo Salvini, taky kolega z frakce i Marine Le Pen vyhráli volby ve svých zemích, tak i za přítomnosti rakouských svobodných, belgického vlámského zájmu, taky získali 3 europoslance a dalších stran z naší vlastenské frakce. I hned začínáme pracovat. Máme celodenní pracovní jednání, kterého se taky já osobně zúčastním spolu s našimi europoslanci, kde budeme jednat o rozšíření naší frakce o další vlastenské strany. V tuto chvíli to vypadá, že máme podle našich propočtů 73 europoslanců dohromady. Vypadá to na 4. nejsilnější frakci v Evropském parlamentu, takže doufáme, že budeme moci prosazovat také náš politický program. Zítra taky zahájíme jednání s ostatními frakcemi o případné spolupráci na prosazování našich témat a na hledání programových průsečíků. Takže začínáme i hned zítra celý den v Bruselu už pracovat na tom, abychom prosazovali náš program, s kterými jsme šli do voleb do Evropského parlamentu. Druhou věc, kterou bych rád zmínil, je brutální napadení a zmlácení pana Ladislava Jakla. Je opravdu šokující, že 60-letého pána, nebo téměř 60-letého pána Ladislava Jakla, který seděl v metru, seděl a četl si, tak ho brutálně v sobotu 25. května večer napadli 2 stojící sluníčkáři se slovy, to je ten Jakl z SPD. Zmlátili ho tak brutálně, že je v rekonvalescenci, je celý modrý doslova, užívá prášky, musel jít k lékaři, naštěstí se vnitřní zranění se neukázaly. A já musím tedy říci, že to byl cílený útok jenom kvůli tomu, že Ladislav Jakl si má jiné politické názory, než mají takzvaní sluníčkáři a takzvaní rádoby demokrati. Důvodem útoku byla spolupráce Ladislava Jakla s naším hnutím SPD. Jak víte, Ladislav Jakl byl zvolen poslaneckou sněmovnou jako člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, jako nominant SPD a kandidoval za nás také loni na podzim do Senátu. Jde o zjevný akt politického teroru. Neomarxisté, liberální demokraté, takzvaní, a sluníčkáři mají plná ústa demokracie, svobody a tolerance. Ale když nepodporujete Evropskou unii na věčné časy a nepodporujete neomarxistickou ideologii a naopak hájíte národní stát, vlastenectví a tradiční hodnoty, tak jste podle sluníčkářů nacista, rasista, xenofob a vlastně byste tady neměl ani v České republice co dělat a dokonce ani jezdit metrem. Takový člověk, který je vlastenec, nemá podle sluníčkářů mít žádná práva a takového je potřeba zlikvidovat a zmlátit, přestože je mu 60 let. Podobnému politickému teroru dochází už i v Německu, kde jsou brutálně napadáni politici euroskeptické AfD. Je to opravdu hnus. Hnutí SPD bude bránit demokracii a svobodu všech občanů, mít odlišné politické názory, aniž by je za to někdo dehonestoval, napadal či perzekoval. Pane Hamáčku, ministře vnitra, styďte se. A my musíme říct úplně na rovinu, že za tuto situaci nesou plnou odpovědnost lidé, kteří bezdůvodně napadají a nálepkují politické oponenty. Hnutí SPD vyzývá policii České republiky a řeknu to také během dneška panu ministru Hamáčkovi. K důslednému šetření, které by mělo vést k odhalení pachatelů, mají být 2 a důsledně objasnit jejich motiv. Nicméně verbálně řekli, že je to ty seš Ladislav Jakl, ty seš z SPD, a poté ho začali mlátit ve stoje. Ve stoje 2 lidi ho začali mlátit, on seděl, nemohl se bránit a ve stoje ho zmlátili tak, že musel vyhledat i lékařskou pomoc. Pokud by se tato záležitost nevyšetřovala a pachatelé by nebyli potrestáni, vznikla by situace připomínající počátky nacistické anebo bolševické totality,
kdy stejně jako v tomto případě byli lidé napadáni a mláceni za své politické postoje a názory. Pokud se prokáže politický motiv, je třeba jasně sdělit, že spoluodpovědnost nese i ministerstvo vnitra, jehož zprávy o extremismu jsou lživé a nevyvážené. Tyto zprávy se snaží cíleně vyvolat negativní reakce vůči vlastencům a vůči podporovatelům hnutí SPD, kteří si přejí bránit konzervativní hodnoty a nejsou probruselští a nepodporují politiku takových lidí jako Juncker, Macron nebo Merkelová. Takže to je k této otřesné kauze. Samozřejmě, že bych dodal, že tady vidíte zcela signifikantně, jasně, že sluníčkářská mainstreamová média absolutně nevěnují tomuto brutálnímu napadení pozornost. Když je napaden politik z takzvaného sluníčkářského spektra, tak jsou to titulní stránky. A přitom k tomu napadení, které také odsuzujeme, mám na mysli pana Feriho, došlo na místě, kde se popíjel alkohol. Tady normální 60 člověk jel metrem přes den, stalo se to mezi stanicema u náměstí Republiky metru a sluníčkářská, takzvaná pravdivá média, ale vidíme, jak jsou živá, tak v podstatě vůbec nevěnují tomuto otřesnému případu pozornost. Proto to tady zdůrazňujeme a musíme se důrazně ohradit proti tomu, aby lidé nemohli chodit po ulici bez toho, aby byli brutálně napadáni, když mají jiný názor než ten jediný správný, který tady prosazují sluníčkářští politici, aktivisté a novináři. Dále bych se rád posunul k našemu návrhu zákona. Tento týden podáváme do systému naší novelu zákona o důchodech, kdy chceme, aby stát stanovil minimální důstojný důchod. Protože za ty důchody do 13 tisíc se prostě nedá vyžít. Nedá se za ně vyžít. Takže my navrhujeme, aby nově všichni měli minimální starobní důchod ve výši částky stanovené jako měsíční hranice příjmové chudoby pro jednotlivce v České republice, kterou zveřejňuje Evropský statistický úřad, takzvaný Eurostat, za rok předcházející roku, v němž dojde k podání žádosti k přiznání minimálního důchodu. To znamená, že všichni podle našeho návrhu občané České republiky by měli minimální důchod cca 12 000 korun čistého a od této částky zásluhově, pochopitelně, od této částky zásluhově. Tím vyřešíme situaci obrovského množství důchodců, kteří mají tak nízké důchody, to znamená pod tu úrovni cirka, dneska je to 12 000 korun čistého, za kterou prostě nelze vyžít. A chceme, aby se takto zvyšovaly do budoucna i invalidní důchody. Na té se zapomíná. A samozřejmě, kde na to vzít? Peníze na to jsou. Stačí přestat platit politické neziskové organizace, stačí, aby vláda přestala platit škodlivou inkluzi ve školství, na kterou stejně nemá peníze, která se neosvědčila, my jsme byli od začátku proti. Stačí, aby vláda přestala platit dávky nepřizpůsobivým a naopak zadresnila vyplácení sociálních dávek, například pracovní minulostí, například doložení pracovní minulosti či čistého trestního rejstříku, jak SPD dlouhodobě navrhuje. A stačí také, aby se stáhli vojáci z Afghánistánu, protože není pravdou, protože jsme v NATO, že musíme plnit spojenecké závazky, například Francie, která je taky členem NATO, již vojáky z Afghánistánu stáhla. Takže peněz je dost a je to priorita vlády, zdali chce skutečně podpořit důchodce, a to i starobní a invalidní, a zajistit jim důstojné životy, nebo priority jsou jiné, které jsem říkal, s kterými SPD samozřejmě nesouhlasí, aby se vynakládaly peníze tím směrem ala politické neziskovky nebo dávky nepřizpůsobivým. Jinak k tomu zvyšování důchodu SPD vždycky podporovalo a podpoří zvyšování důchodu, nicméně vláda musí taky říct B. A to B tady chci zmínit. Příští týden na tiskové konferenci v úterý již zveřejníme definitivní finále podání naší ústavní stížnosti. My budeme podávat ústavní stížnost proti zvýšení cen energií, protože ta cena energií a i potravin tak razantním způsobem v České republice stoupla, že v podstatě, přestože vláda se prsí tím, že zvýšila důchody, což je i díky hlasům SPD a našich poslanců, tak zároveň odmítá říct B, což ale všichni vidí na svých peněženkách, že se tak všechno zdražilo, že v podstatě lidem peněženka nezůstává vůbec nic a dokonce jsou mínusu. Dokonce v Praze na Andělu, a já jsem tu fotografii zveřejnil, se kilo brambor minulý týden prodávalo za 99 korun za kilo.
co se týče kila petržele, 130, 140 korun za kilo a podobně. To znamená, a ceny energií, proč ústavní stížnost proti nárůstu cen elektrické energie, což všichni vidí i občané na svých účtenkách, které jim každý měsíc chodí domů. Polská vláda a maďarská vláda zastropovala ceny elektrické energie na loňském roce a uchránila tak své občany od navýšení. Vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM se na to vykašlali, vůbec nic nezastropovali, neudělali v tom vůbec nic, takže my samozřejmě jako SPD podáme tu ústavní stížnost. Podání ústavní stížnosti je potřeba podpisu 25 poslanců. Už jich máme 26. To znamená, navíc k poslancům SPD se nám připodepsal taky jeden poslanec ČSSD a připodepsalo se nám taky několik poslanců KSČM. To znamená, díky těmto hlasům jsme schopni podat ústavní stížnost proti zvýšení ceny energií, ale podrobnosti budeme prezentovat příští týden v úterý na tiskové konferenci, takže tam se občané dozví, co a jak. A samozřejmě naším cílem je uchránit občany a zastropovat ty ceny elektrické energie tak, aby neplatili občané tyto nehorázné ceny. A ten prostor pro tu ústavní stížnost je a ty podrobnosti samozřejmě zveřejníme. Jako poslední záležitost bych dal slovo tady místopředsedkyni výboru pro sociální záležitosti poslankyni Lucii Šafránkové, která připravila výborný pozměňovací návrh, o kterém se již hlasovalo zcela skandálně. Dopadlo to hlasování na výboru pro sociální záležitosti a já jí teda předávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte i mně, abych se vyjádřila k vládní novele zákona o důchodovém pojištění, která bude na této schůzi se projednávat ve druhém čtení. Vláda sice navrhuje plošné zvýšení starobních důchodů všem seniorům o 900 korun měsíčně, ale bohužel je to ještě stále velmi nedostatečné zvýšení zejména pro seniory s nejnižšími příjmy, kteří se pohybují pod hranicí příjmové chudoby pro samostatně žijící osoby, která v loňském roce činila 11 963 korun. Proto k této vládní novele podáváme pozměňovací návrh, kterým bychom starobním důchodcům, jejichž měsíční příjem bude i po navýšení o zmíněných 900 korun, stále nižší než 10 000 korun, přidali k jejich starobním důchodům dalších 900 korun. Tento náš návrh byl již projednáván ve výboru pro sociální politiku, kde ho bohužel poslanci vládní koalice ČSSD, ANO, KSČM a rovněž poslanci Pirátů nepodpořili. A tím jasně ukázali svůj negativní a necitlivý postoj k seniorům s nejnižšími důchody. My považujeme současný stav životní úrovně důchodců s nejnižšími příjmy za alarmující a neuspokojivý. A proto budeme tento náš návrh dále předkládat plénu Poslanecké sněmovny v rámci druhého čtení této vládní novely. Děkuji. Tak, já bych ještě jen dodal jednu větičku. Na základě dohody politického grémia, to znamená vedení všech politických stran, jako první bod bude dneska na schůzi Poslanecké sněmovny na náš návrh zařazen právě to napadání těch politiků, už je to druhý případ napadení politika kvůli politickým názorům a sněmovna by k tomu měla společným hlasováním přijmout hnedka z kraje schůze usnesení, takže to jsem chtěl jenom zdůraznit, že na tom je shoda skrz politické spektrum, že situace začíná eskalovat a myslím, že se to nelíbí vůbec nikomu, že kvůli politickým názorům jsou lidé násilně v České republice napadáni. Je potřeba to upozornit a je potřeba si tohoto začít všímat. Tak, já se vyjádřím k tomu alkoholu, k těm cyklistům a náš místopředseda poslanec Radek Rozvoral se vyjádří k tomu, zdali podpoříme či nepodpoříme tu schůzi ohledně sociálních služeb. Tak, co týče cyklistů, tak my máme volné hlasování. Víme, že tady návrhy jsou dva, je to ten senátní a pak ještě senátní vratka, je to tam implementováno, takže my máme na to volné hlasování. Kdybyste se zeptali, já jsem často tázal na to, co já osobně, tak já osobně podpořím. Já jsem ze Zlínského kraje, já osobně podpořím to, aby na silnicích třetí třídy a na cyklostezkách si mohli dát cyklisti malé pivo. Protože to platí v Rakousku i v Německu, platí to ve vyspělých západních zemích a problémy s tím konkrétně nejsou. Takže je to můj osobní pouze postoj, hnutí SPD máme volné hlasování, jsou na názory pro i proti, ale já
protože ve Zlínském kraji to má jednoznačnou podporu, tak já jsem po mamince ze Zlínského kraje, takže já nevidím problém v tom, když na silnicích třetí třídy a cyklostezkách by bylo možno si dát malé pivo. Jinde, kdybyste se mě zeptali na silnicích první třídy nebo podobně, tak s tím bych nesouhlasil. Takže a navíc, jak říkám, platí to ve vyspělých západních zemích, takže je to zkoušeno, si myslím, že v tom není problém. Se týče zítřejší mimořádné schůze, Radek Rozvoral. Dobrý den, takže my to zítřejší mimořádnou schůzi samozřejmě podpoříme, protože alarmující, když nejsou peníze a finance na financování zaměstnanců v sociálních službách, takže určitě tuto schůzi podpoříme. No a chceme, aby to vláda vysvětlila, protože my jsme proti tomu, aby se snižovaly peníze na sociální služby. My naopak prosazujeme zvýšení platů pracovníků ve sociálních službách, na ně se vždycky zapomíná, mluví se o všech jiných, ale ta práce je velice těžká, kdo byl někdy v dětský v domovech důchodců a v těchto zařízeních, já jsem mnoha, je to i fyzicky náročná práce, psychicky, a my naopak chceme, aby se tam dávalo více peněz. Děkuji a naschledanou.